Ahoj lidi, vítejte u mé první recenze. Tato recenze bude na snowboardickou hru Shaun White Snowboarding. Tato hra je zaměřena na snowboarding, což je podle názvu jisté. Je to velmi jednoduché, stačí si vybrat postavu, zvolit znak a začít jezdit. Hra má velmi dobrou kvalitu krajiny, jak vidíte na obrazovce. Můžete jít kamkoliv a zkoušet přes nespočet různých triků. Za různé triky získáte peníze, který si poté můžete koupit lepší výbavu, zlepšit si servost vaší postavy, nebo si koupit nový snowboard. Jedna z možností je to, že kolem vás jezdí jiný snowboardy. Když dojedete kopec, tak na vás dole čeká další možnost. Krajina dole je jako opravdová. Je tam spousta budov, jako v realitě, včetně malé restaurace. Dá se tam taky sundat snowboard a prozkoumávat okolí. Když chcete vyjet opět na kopec, stačí dojít k lanovce a sledovat krajinu pod váma, jako ve skutečnosti. Jestli se vám nechce čekat, až vám na kopec nahoru, můžete rovnou seskočit, nebo zmáčknout tlačítko přeskočit. Na kopec se také můžete dostat pomocí helikoptéry. Zatím jsem tuto hru moc nehrál, ale myslím, že se dá také jezdit z multiplayeru. Ve hře se také můžete účastnit turnajů. Sjezdovky mají také stupně nebezpečí. Jeden z triků, které můžete ve hře dělat, je například držení rovnováhy vaší klávesy. Třeba na vyvrkaném stromě. Hra je volně dostupná i v chill. Tato hra na mě udělala velký dojem, proto ode mě dostává 80%.